15 minut, ne, 20 let už skoro. Tak tady jsme našli tisí semenáčky, jedla a tak, a všechno bylo ožerané. Takže jsme si řekli, že teda jsme žádali nějaké peníze, takže jsme získali takovýhle oplutky, jsem si říká jedlovní. A to máme teda hlavně jedla, ale nějaké zákonnice strany taky. A tady jsme to takhle jako své pomocí oplotili z haluzí. No, tak to lesáci samozřejmě byli proti, ale my jsme si to nic nedělali, protože je těžko za takovou jako pozitivní aktivitu nás nemohli nějak pokutovat. Jo? To zase by bylo blbý. Takže my jsme to dělali a oni to nakonec jako vzali a dokonce tady potom kus dál jako v místě, kde jsme chtěli mít, tak oplocenky dotáhli a my jsme jim postavili tady kousek dál ještě jiný oplutek, kde je taková vzácná kytka. No a tady ještě zase dole vápenec, ten smrt postupně odejde a tady jsou ty stromy, jenom pár jich je vysazených těch buků, jinak všechno jsou přirozeného náletu a takhle. Kdyby ty zvěře bylo málo, tak takhle to vypadá tady všude. Jo. To jde o to, že ty zvěře je tady hrozně moc a prostě na to nestačí. Teda, a ty, pokud to, ona to stačí zlikvidovat. No. A ona hlavně si vybírá ty věci, co jsou vzácné, že jedle, kys, a ještě jsou tady další takové vzácnější druhy. Dokonce je třeba habr, jo. Takže tohle je třeba habr. Ten taky má radši než buk. Buk už tolik nekouše, tady vidíte větší buky. Ale, nebo tady třeba lípa. Jo. To tady někdo zlikvidoval, některá zvěř se našla. No to na tak spadají ty stromy, tak některé ty oplutky to prostě takhle nepřežilo. No. No a my v tom chráníme třeba tis jeden, dokonce uvnitř máme pár oplutků, protože nevždycky se nám to podaří jako opravit, třeba se ta zvěř by to mohla zničit, tak tam nějaké ty vzácnější dřeviny chráníme i vnitř. No a tady v tom malém území jsou 4 orchidry, orchidej a asi ani 6 chráněných druhů. Tady přímo jsou orchidry. No. Oni jako na tom časti nenajdou, jsou z druhé strany. Já vám ukážu, že mám tady jednu chráněnou